Ahoj, já bych se chtěla zeptat, jestli by vás zajímalo třeba téma, řekněme, nějakých vztahových problémů nebo nějakého domácího násilí nebo takových těch hodně hardcore negativních zkušeností ze vztahu, jestli by vás to jako zajímalo tohle téma, jestli mám o tom třeba natočit, protože jsem dostala takovou inspiraci, že bych natočila taky třeba delší video, ale bylo by to opravdu povídání o tom, co jsem třeba zažila, co jsem poznala, co třeba i mám z vyprávění o tomto tématu a mě by zajímalo, jestli by vás to fakt zajímalo, jestli mám to vůbec natočit, jestli jo nebo ne, jestli je to moc, třeba moc osobní, nebo jestli je to blbý. Já sama nevím, úplně nad tím tak jako váhám, ale až samozřejmě budu mít čas, teď úplně se mi to nehodí, protože řeším úplně jiný životně důležitý věci, ale jsou radostného charakteru, takže jsem úplně teď zářím štěstím. Ale jenom chci říct, jestli by vás to zajímalo, protože mě by to hrozně moc pomohlo tak nějak jako uzavřít. Já jsem to dřív házela do článku, že jo, hodně jsem psala o takových věcech, ale teď vím, že doba jde kupředu, proto točím, protože lidi to víc zajímá, ten vizuální efekt, barva hlasu a tak. A já jsem se o tom radila s mým blízkým člověkem, že jsem měla takovou myšlenku, takovou inspiraci a on byl proti. Samozřejmě jeho názor beru v potaz a tak mě to zabrzdilo, ale chci vědět, jestli by byl o tohle, jako co týče diváků vůbec zájem, jestli je to blbý nebo dobrý, nebo pak dejte vědět, budu ráda za jakoukoliv recenzi.